Pardubice. Vypadají malý, že jo? Ale tam 100 000 vašich potenciálních zákazníků, který můžete outdoorem oslovit. A k tomu my vám pomůžeme. Hradec. Vypadá ještě menší, ale i tam máme plochy. Provozujeme rozsáhlou síť billboardů po celém městě. Můžete je využívat na brandovou reklamu, produktovku, no nebo jenom navigovat k vaší firmě. No a když někomu nestačí billboard a potřebuje větší plochu, tak máme štítovky. 150 metrů čtverečních už by stačit mělo. K oslovení pěších využíváme nejčastěji city lighty. Jsou po celém městě, buď samostojný, anebo v zastávkách městské hromadné dopravy. Reklamu na vozech MHD koupíte v Pardubicích jenom u Bártu. Tato reklama najezdí ročně až 60 000 km, čili pokryje celé město. Provozujeme navigační systém na sloupech po celém městě, tak aby vaši klienti nebloudili a dobře vás našli. I když dneska se to dá využít vlastně i jako reklamní nosič tam, kde nic jiného není. Všechny naše billboardy a citylighty si můžete sami rezervovat na našem portálu reklamka-plochy.cz, kde si velmi snadno jako při výběru dovolené můžete odfiltrovat typ plochy, lokalitu, období od kdy do kdy si chcete plochu pronajmout a vyjede vám kompletní nabídka ploch, které jsou na toto období v té lokalitě k dispozici. No a nebo kontaktujete přímo našeho obchodníka a on vám rád zpracuje nabídku za vás. A tady v tom domě za mnou to pro vás připravíme celý na klíč. Grafiku, tisk a naplánujeme celou kampaň. Pro televizi Bart Zdenek Cerál.